kakucí holky. Udělali jsme pořádný kus práce. Dali jsme tam ty saláty. Vzdálenost mezi těma sezeníčkama je tak 30 cm na všechny strany, aby ten salátek mohl pěkně roztáhnout ty svoje lístky. Jo. Víš to? A tady je něco jiného. Co to je? Tady jsou kedlubny. Kedlubny nepotřebují tolik. Tak 20, no 15, 20 jo. Cm od sebe. A tady jsou ty kolečka, ne? Kolik jich bylo? 3? My vytahali tyhle ty kopřivy, jo. Tak, takhle se to musí třídit. Jak se to třídí tady, tak se to třídí i s lidma v životě. Jo. Některý lidi jsou plevelové, nic užitečného nepřinesou a jenom kradou a rozšiřujou se a berou vláhu a mízu těm užitečným rostlinkám, jako jsou salátky, že jo, kedlubny a tak dále. Proto musí přijít zahradník, aby oddělil užitečné od neužitečného. Jak je to na záhonech, tak je to i v životě, protože se už poznávat ty lidi, kteří jsou jako plevel, kteří jenom berou to, co ostatní jakoby potřebovali k růstu, že jo. Tak jo. Ptáčko hezky zpívá. Sluníčko zapadá.